Já teď ve studiu vítám hosta našeho dnešního pořadu, předsedu České muslimské unie svobody, pana Muhameda Arase. Dobrý večer. Salám. Pane Arasi, co říkáte na vystoupení Ornely Koktové v našem pořadu? No, tak já myslím, že pan Kokta dobrovolně přestoupí na islám a na Ornela aplikuje právo šaria. No a jak vidíte soužití české většiny a muslimské menšiny, pane Arasi? No tak podívejte takhle. Já mám třeba souseda a soused není věřící. A já mu zajistil, aby on neměl zelí. Nemít čerstvý zelenina. A jak jste to provedl? No, já jsem mu na zahradu nasadil muslimáky. Ale to od vás vůbec nebylo hezké, pane Arasi, opravdu vůbec ne, teda, to je provokace. Ano, ale já myslím, že může on být rád, že já mu neposlal do postele moje jedovatí džihadi. Pane Arasi, přece i vy ve vaší muslimské unii svobody přece usilujete o co nejlepší soužití Čechů a muslimů, že? No ano, podívejte, já nemít problém s české kultura. Například já mít rád vaše zpěvák Karel Halal. Jo? A ani nemám problém se západní kultura. Jo? My taky kolikrát můžeme zajít třeba do Mekka Donalda. No tak to jsme na správné cestě, pane Arasi. Určitě nás zase zajímá vaše kultura. Jak třeba u vás vypadá takový pracovní den, když ráno vstanete? Jak to u vás ráno vypadá? Podívejte, úplně normální. Každodenní den já vstanu, otevru okno do Korán, zapálím si jedna muslimka. No, potom si udělám snídaně na kamna. No, někdy mi bouchnou saze, ale někdy mám taky bombastická nálada. No tak, pane Arasi, já vám moc krát děkuji za rozhovor a na důkaz přátelství mezi našimi kulturami mi dovolte, abych vás teď pozval na skleničku pravé české pálenky z barů naší země. Ne, pane redaktore, nepít. Ale jedna sklenička neuškodí. Prosím. Jsem to trošku rozlil. Nevadí. No. Na zdraví. Takže. No to je bída, Já myslím, že je docela dobrá. No, pane redaktore, ono, bída znamená v arabštině novota. A já myslím, že vás tady v Evropě čeká hodně novota. No tak nechci být špatným prorokem, ale vypadá to, že to bude bída v češtině. Zhořkla.